já bych to pošoupnul zase dál. Pojďme. Co znamená Čína, čínština. Vlastně ty jsi byl i tlumočník, takže jsi musel, když tlumočník, tak musí to ovládat. Asi by to jako... Asi to ovládá dobře. Chtělo. Tak spíš jako kde se, protože ono to má možná spojitost s tím vlastně, čím se zabýváš, protože to má těm čínským tradicím a ten je tomu blízko, tak zkus nám říct, mě by třeba zajímalo, když si řeknu prostě naučím se čínsky, tak jak jsi začal, nebo jak jsi k tomu vůbec dostal. No. A jak dlouho to trvá? Budu se učit čínsky. Abys mohl plynule mluvit. No, trvá to tak dlouho, jak rychle to zvládneš. No. Proces, kterýmu se nekladou žádný meze, myslím si. Mě to tak trvalo, za týden to asi nejde. Za týden to bys byl asi rekordman, to si nedokážu představit, to neznamená, že to nejde. Ale drátek zavést do mozku a nechat si tam nahrát, to bylo fajn. Ale mně to trvalo nějak čistýho času asi 3,5 roku, hodně intenzivní snahy, ale zase dělal jsem jiný věci pro průběhu svého života tehdy. Ale než jsem se dostal z takové jako funkční nuly, že jsem moc nic jako vlastně nezvládl k tomu jazyku na tu použitelnou tlumočnickou úroveň, která nebyla perfektní, ale byla použitelná proto, abych mohl u různých oficiálních příležitostí vlastně pomáhat dvou stranám, většinou česko-čínské, aby se dorozuměli na tom, co bylo potřeba, což byly věci buď řekněme nějaké spolupracující povahy, ať už víc právní nebo víc jako oficiální v rámci nějakých mezinárodních smluv a podobně. A medicíny, ať už západní. Tak to už je taková ta, ale když to řeknu profesní, že už tam budou, tam už nebudou takový ty běžná mluva, běžný slovíčka, jestli říkáš. Je to oborově orientovaný, to znamená v těchto případech se musel znát, řekněme to. Že si nemohl znát jenom tu obecnou, že si musel znát i ty konkrétní nějaký slovíčka. V praxi tam bývá rozdíl právě hlavně v té slovní zásobě. Protože ono podmět, přísudek, předmět, nebo jak ta věta je zrovna sestavená, tak vlastně vždycky stejný. A jedno, jestli říkám, já nakoupit jablka, nebo já podepsat smlouva. Jako gramaticky je to stejný, jako já potřebuji slova, ale slova potřebujete vždycky, takže já jsem to zakládal i angličtinu a čínštinu hlavně na tom, jak nasát co nejvíc slov, protože když víte, co ty slova znamenají, jak už tu větu nějak slepíte a bude se na to mnohem líp pamatovat. Takže když mluví ti Číňani nebo Vietnamci u nás, tak jakoby ty pro ně zníš úplně stejně potom v té tvé čínštině. Jak když jdeme do toho obchodu tady a vyplatit 20 korun. Čínština má jednu velkou výhodu a nemá žádný skloňování časování. Když narodí třeba od Němčiny, z které i Čechy často bolí hlava. Proto to tak mají. Dobré ono. Oni na to nejsou zvyklí. Pro ně mnohem těžší se naučit i spousta Číňanů, konkrétně v mé praxi, tak má obrovský problém se naučit rozlišovat he a she. Protože on, ona, čínsky se to řekne oboje stejně, jinak se to píše a oboje tfa. Jo, tak to. Takže to on nebo ona, tak takový jako průměrný Číňan, který třeba jako anglicky zvládne nějak to tam jako pinkat, tak dokáže splést prostě 20krát za hovor, že oni to nemají. On, ona to je, sice jsou jiný znaky, ale tam se neskloňuje v čínštině. Ne, neskloňuje se, nečasuje se, skoro množní čísla nemají. Ten gramaticky, to zní vlastně jednoduše. Gramaticky je to jednoduchý jazyk. Pouze vlastně. Gramaticky je to jeden z nejjednodušších jazyků. Tam, co dává trochu jako tu komplexnost, tak jednak to, že je to tónický jazyk, to znamená, jestli jenom máma, tak je rozdíl má ve druhém tónu, nebo má ve čtvrtým. A teďka, jak to dáváte dohromady ty slabiky, čínština má sice relativně málo slabik, něco málo přes 400, čeština má kolem 1600, ale právě oni mají ty 4 tóny, které vám rozlišují ty slabiky, co to zrovna znamená. Aha. Takže to je potřeba pak dobře tomu naslouchat a naučit se to nějakým praktickým způsobem, což se mi povedlo díky vlastně tomu systému, který jsem vyvinul, jak to dostat do toho podvědomího užívání, kde už nemusíte se extra soustředit a přemýšlet nad tím racionálně, jaký to slovo má nebo nemá tón, protože tak to by bylo děsně pomalý, že to by nefungovalo. Takže jak jsi se to začal učit? No, máš nějakou ten tvůj systém, pomůcku, to je. Nebo byl hned ten první způsob učení úspěšný? Ten byl brutálně neúspěšný, naopak. Jo? A to jsem naštěstí měl možnost jako poznat, že to taky, když jsem se pak snažil mluvit s jedním hodně uznávaným Číňanem z Hongkongu, co tady učil bojový umění. Já jsem si myslel, jak si strašně pokecáme čínsky, jak jsem zjistil, že vlastně mi to vůbec jako nefunguje z té školy. Yeah. Tak jsem se doma zavřel k internetu a říkám si, jako, co s tím budu dělat. Nevím, že jsem byl rozhodnutý, že to jako chci probnout, že chci jako hovořit čínsky a že mi to vlastně teďka jako ukázalo, že jsem tak jako na té startovní čáře po roce studia na univerzitě. Jak jsem si říkal, to úplně není ten, jako tam, kde bych chtěl být. Ať už to bylo jakýmakoliv faktorama, tak jsem hledal prostě, jak to zlepšit. A to se mi povedlo vlastně relativně rychle.
Protože základní premisy jsou, když chcete mluvit, tak se učte spíš ušima než očima. Spousta lidí čte, ale čtení vám s mluveným jazykem prakticky nepomůže. Hmm. Takže jsem začal hodně poslouchat podcasty, mluvený slovo, nahrávky k učebnicím. Čínštině. Zastavím, hned napadlo, co ti to říkají, jako když to poslouchal. Co je úplně... Ze začátku tomu nerozumíš, je tam nějaký jako kvákání. Potom tomu rozumíš, odchytáváš nějaký slova, říkáš, ah, dobrý, tohle řekla ona, to bylo to, to bylo to. A takhle se to postupně nabaluje, protože samozřejmě po roce studia už jsem jako znal x něco set slov pravděpodobně. Nejenom slabik, ale slov, protože čínština používá hlavně takový plnovýznamový, dejme tomu, slabiky, z kterých ty slova skládá tak, takže to je velmi vlastně logický jazyk, strukturální. To hodně zajímavý trénink je právě na paměť nebo na určitý způsoby jako strukturovaného myšlení, protože tím, že ještě používá ty znaky taky mluví, oni mají různou skladbu a tak, že to je super kognitivní trénink a jsem se tím kdysi zabývali jako vloženě čínskýma znakama jako způsob tréninku mozku pro zaneprázdněné lidi, že to zlepšuje kognitivní dovednosti výrazně, myslím si, ale v praxi vlastně učit se ušima, poslouchat to, opakovat si to, mít na tom tu bdělou pozornost a dělat to často. Ono se to nedá úplně, jako jak se říká, občůrat. Vím, že jsi někde říkal 2 hodiny denně snad. Plus minus hodinu a půl až 2 hodiny, aspoň tak 5x týdně, tak jsem tím trávil čistýho času. A určitě mě to nebavilo po každé, ale prostě jsem řekl, hele, tohle to budu dělat, tak to dělám. A bez tohohle jako silného rozhodnutí, tak by to nešlo. Je to o tom, co tomu chcete obětovat, protože jsem musel obětovat spoustu party, setkání, kamarádů. A doma v těch sluchátkách. Musím, že si nejdu, budu poslouchat čínštinu. No je to tak prostě, ten den má 24 hodin a ty priority někde jsou. A někdo třeba 3 roky, že jo, chodí okolo a říká, já se chci naučit čínsky, ale pak jde do té hospody, že jo. Jako je to v pohodě, však jděte, každý jdeme kam chceme, ale řekněme si upřímně, co jsou vlastně ty priority a co jsme ochotní. Obětovat. A myslíš si, že k tomu, co děláš tím, že dneska se zabýváš tou chladovou terapií, dýcháním, že ti třeba ta čínština pomohla, že ses dostal třeba k informacím, kterým by ses normálně nedostal? Nebo už by byly třeba pouškovaný třeba trošku jinak? No určitě mě to naučilo velké práci se zdroji, protože jedna věc je to, co se říká tady, pak u toho zdroje, hlavně když je tak daleký, jako je konkrétně čína nebo čínská medicína, kterou jsem studoval víc jako právě tlumočník, ne jako praktik. Že bych někoho léčil pomocí čínské medicíny, ale právě jsem si to zasazoval takhle do kontextu a umožnilo mi to určitě z první ruky nasát informace vlastně o aktuálně, myslím si, nejstarším jako rozšířeném používaném způsobu medicíny, který vlastně staví na jiných základech než západní medicína. Samozřejmě všichni víme, že máme v těle krev a kosti, to asi jako nepopírá žádný medicinální systém, ale vlastně dívá se na orgány, jejich fungování, na tu souhru organismu jinak. Právě ta souhra je klíčová, nejenom ty jednotlivé orgány. A spojit si to i s tím, jak nad tím Číňani uvažují, jak vůbec to proniká do běžného jazyka. Mm-hmm. Jako když máte třeba, nevím, jestli mě napadne v rychlosti nějaký český překlad, jo? Když je něčeho jako šafránu, jo, se říká, to je tady jako šafránu. Tak vlastně dneska já už nevím, zase jsme mohli debatovat o tom, jak mladší generace tomu rozumí, ale prostě rozumí tomu, že šafránu je málo, že je drahý, že jo. Dneska, když budete chtít koupit nějaký výtažek za šafránu, tak ta cena asi bude jako spíš vyšší než nižší. Hmm. Jasně, je toho málo. Takže ten šafrán nám to už jako ukazuje v nějakém světle. Hmm. A to vlastně oni i tu medicínu mají takhle často v jazyku, nebo různá vlastně přirovnání, kdy mysl toho člověka už vlastně tím jazykem je nějakým způsobem formovaná. A díky tomu, že jsem to měl možnost a mám možnost takhle vidět z první ruky, tak mi to hodně pomohlo přemýšlet na různými věcmi. Takže to není jenom o tom, jako orgány, jak přesně třeba funguje čínská medicína, kde jsou jaké meridiány, což jsem pro mě velmi užitečné vědět. Třeba když cítíte, že se chcete někde podpořit, tak se to dá takhle vlastně relativně jednoduše, což jsem viděl jako v té čínské medicínské praxi, hodně, jak vlastně jednoduše se dokáží řešit věci, které tady u nás jsou prakticky neřešitelný problém, ale i to, jak nebo to, co mi to přineslo kromě tohohle, tak je způsob přemýšlení vlastně nad věcma, k vymýšlení jako mimo rámec jít víc ke koření, neomezovat se, no snažit se, což se nejde úplně, a neomezovat se tím kulturním rámcem nebo tím myšlením, které nám nastaví nějaká skupina lidí, ať už je to kultura, že jo, nebo kolegové, nějaký jako společenský kultus. Mohl bys nám říct něco čínsky? Že třeba zdravíš diváky sportovní kavárny. Tato musí zaznít. To je takový překladatelský oříšek. A posluňku, sportovní. Ano. No třeba sportovní stadion je Tchí Kuan.
Jiedhi je nějaká jako physical education. Kavárna může být jenom jak Hafei Kuan. Kuan je nějaké veřejné místo, Hafei je kavárna. Nebo káva teda, káva místo, dohromady kavárna. Takže já bych řekl Thiyu, Hafei Guan. Vítat je, můžete říct Huanin, když třeba vítáte lidi právě v restauraci, někam přijdou, že jo, tak se říká i taková čtyřslabičná fráze Huanin Kuanglin, jako vítejte u nás, což je fráze, která se víc používá, že někdo přichází fyzicky, například té restaurace, kdy tady nám to trochu implikuje, zveme že jo, lidi do vaší virtuální a sportovní kavárny, takže bychom klidně mohli říkat Huanin Tatia, vítáme všechny, Lai, přicházet, Woman T, což je naše, a Thi Yi Kafei Kuan. Krása. Ti dám zrovací úkol. Do příště. Ano, ano. Oslovíme další trh. Přesně tak. To by byl dobrý trh, kdyby nás poslouchali v Číně. To by vás poslouchalo potenciálně hodně lidí. Ano. Těch je hodně. Máme dělat překlady. Ano, ano, ano. S Liborem. Jsme rozjeli podcast v Číně. No, no, no. Sportovní témata jsou v Číně populární. I to jako zájem o zdravý životní styl, řekněme, teďka zažívá, myslím si, takový hezky, boom. Hezky. Poté, co jsme tam zavedli McDonaldy a trochu to pokazili. Jsem rád, že jsme mohli zase trošku i úplně do něčeho jiného nakouknout. Tak, tak.